Hi everyone. Podíváme se spolu na modální sloveso should. Budeme k tomu potřebovat podnět, to je ten, co to dělá. Samotné should, to je takzvané modální sloveso. Další modální sloveso jsou třeba can, must, could, would a tak. Jsou to ta, která nedělají s ve třetí osobě jednotného čísla. Jsou pro všechny osoby a čísla stejná. A dělají si gramatiku sama, to znamená, lepí se na ně nut, pokud chceme většinou. A můžeme si je přesouvat na začátek věty, respektive před podnět, když děláme otázku. Příklad, they should eat pizza, takže should jako modální sloveso, eat jako významové sloveso, to je to, co skutečně dělají. Pizza jako předmět, ten, komu se to děje. They should eat pizza, oni by měli jíst pizzu. Nejdřív bude podnět, potom should, potom významové sloveso, potom ten, komu to dělají a potom celý zbytek věty, takže třeba jak to dělají, kde to dělají a kdy to dělají, to by bylo na konci. Nás zajímá jenom ten začátek, protože tam se něco může přesouvat, měnit a tak. Dáme si víc příkladů, například we should eat pizza, to znamená my bychom měli jíst pizzu, nebo he should eat pizza, on by měl jíst pizzu, she should eat pizza, ona by měla jíst pizzu, it should eat pizza. Ono by to mělo jíst pizzu. You should eat pizza. Ty bys měl nebo měla jíst pizzu. Jenom pro jistotu. Tohleto výslovnost může být divná, protože je tam hodně písmenek a ne všechno se říká. V normálním kontextu to většinou říkáme jenom jako should. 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 To je ten důvod, proč to je špatně slyšet v poslechu. Jsou některá malá gramatická slova, která se hrozně mumlají a ta špatně uslyšíte. Tady, kdybych to chtěla říct pořádně, tak řeknu should, should, ale jsem líná a v normální větě, když se s někým vážně bavím, říkám jenom should, jako všichni. Takže tohle by byla kladná věta. Zápornou větu uděláme tak, že tam přidáme not, jako vždycky. Takže dlouhá verze, you should not eat pizza, you should not eat pizza, ty bys neměl jíst pizzu. Další příklad, I should not eat pizza, já bych neměla jíst pizzu, they should not eat pizza, oni by neměli jíst pizzu. We should not eat pizza, my bychom neměli jíst pizzu. Ale jak jsem říkala, lidé jsou líní. Nechce se jim toho říkat hodně, když toho můžou říkat málo. Takže tam místo not dáme jenom not a uděláme z toho shouldn't. Budeme to psát jako jedno slovo. We shouldn't eat pizza. We shouldn't eat pizza. Shouldn't tak jako should se nemění pro žádnou osobu. Pořád vypadá stejně, shouldn't. Tady si můžeme dávat, co chceme. Třeba he shouldn't eat pizza. On by neměl jíst pizzu. Nebo you shouldn't eat pizza. Ty bys neměl jíst pizzu. Nebo I shouldn't eat pizza. Já bych neměla jíst pizzu. Otázka. Dáme pryč. Dáme si tam otazník. A teď tam potřebujeme něco přehodit. Co tam potřebujeme přehodit? Jako vždycky podmět a to gramatické sloveso, to je tady should, takže uděláme should I eat pizza, měla bych jíst pizzu. Můžeme si dát jiné podměty, například should they eat pizza, měli by jíst pizzu. Should we eat pizza, měli bychom jíst pizzu. Nebo třeba should she eat pizza, měla by jíst pizzu. Takže na otázku potřebujeme nejdřív dát should a potom teprve podmět toho, co to dělá. Zbytek věty je pořád stejně. Můžeme tam dát i nějaké tázací slovo, například why. Why should he eat pizza? Proč by měl jíst pizzu? Nebo why should you eat pizza? Proč byste měli jíst pizzu? Why should they eat pizza? Proč by měli jíst pizzu? Můžeme tam dát jiné tázací slovo, například how should they eat pizza? Jak by měli jíst pizzu? Nebo when? When should they eat pizza? Kdy by měli jíst pizzu? Tak,
zkuste si to dát dohromady, co vlastně šit znamená, kam ho kdy dáváme, jak je z toho zápor, co se přehazuje v otázce. Zkuste si to dát dohromady, zapamatovat. That's all for me today. Thank you very much and see you next time.